Ahoj děti, na straně nadepsané sedm plný čtverec pokračujeme třetím cvičením. Čteme si nejdříve zadání, tak prosím. Uhum. Počítej a napiš. Tak, tyhle ty příklady, no můžeme u nich uvažovat podobně jako v předcházejícím cvičení, jako když jede autobus. V autobuse jedou čtyři cestující je tady mínus, takže budou vystupovat, ale na první zastávce nevystoupí vůbec nikdo. Takže stále jsou tam čtyři cestující, ale pozor, na další zase mínus, ale tentokrát vystoupí tři. 7 mínus 3 rovná se 1. Podíváme se na dopočítadlo. Tak, jedou v autobuse čtyři cestující, nikdo nevystoupí, takže nic nezakrýváme, ale na té další musíme zakrýt tři cestující, kteří vystoupili, a už nám tam zbývá pouze tenhle, ten jeden. Takže to máme dobře. Jedeme dál. 7 minus 4, to se děje na první zastávce. Čtyři cestující vystoupili a tři nám tam zůstali. A na druhé zastávce minus 1, jeden vystoupil rovná se 2. Ukážeme si to na dopočítadle 7. A vystupují, a ti, co vystupují, zakrýváme, 4. A ještě minus 1. A teďka tady to jsou ti dva, co nám v autobuse ještě zůstali. 7 minus 3 rovná se a teďka tady nevystoupil nikdo. 4 minus 0 rovná se 4. Lehonce. Ukážeme 7. Tak, minus 3. Zakryjeme ty, co vystoupili. No a potom nevystoupil nikdo, takže pořád jedou tam 4 cestující. A poslední, příklad prvního sloupečku, 5 minus 2 rovná se. 3. 3 minus 2 rovná se 1. V rychlosti zase ukážeme 5 minus 2 minus 2. A tady je ten jeden cestující, který odjíždí z druhé zastávky sám. Tak a než se pustíme do druhého a třetího sloupečku, který budete dělat sami, tak si ještě připomeneme, že když nebudete mít u sebe do počítadlo, tak můžete počítat na číselné ose. Tak sedm a teďka pozor. Ubíráme, čili pohybujeme se doleva. Bez jedné, bez dvou, bez tří. No a tady nikdo nenastoupil, takže zůstáváme na stejném čísle. Rovná se 4 Šest. Doleva, když ubíráme. Bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř. A další zastávka je ještě bez jedné. Rovná se jedna. Ještě jeden příklad, aby jsme si ukázali. Šest. Bez dvou. A ještě ubereme tři. Rovná se jedna. A poslední, tak čtyři. Plus. Čili měl bych jít doprava. Jenže tady je nula, takže zůstávám na stejném místě ale ubírám 3. To byla ukázka, ještě práce s číselnou osou. Takže teď si prosím, přerušte video. A až to budete mít vypočítané, tak si to společně zkontrolujeme. Jo, Tak pojďte na to. Tak máte 5 bez 4 rovná se 1, bez 0 rovná se 1. 6 minus 2 rovná se 4, minus 3 rovná se. Co tam máte? 1. 6 minus 4 rovná se 2, minus 1 rovná se 1. 7 minus 1 rovná se. 6 minus 1 rovná se 5. Tak a teď už budu jenom ukazovat rovná se 3. Rovná se 0. Tohle je hodně lehký příklad 3 a tak je lehký příklad. Nula. Pro jistotu. Tak, kde pak máme příklady? Tohle jsme počítali na dopočítadle. U druhého si pamatují jedničky a pětka. A tady tři, nula, tři, nula. Bezva. Tak, jo, máme to dobře. Tak, jestli jste to i vyměli dobře, tak já si myslím, že další krůček směrem k Perfektnímu odčítání do sedmi jste učinili.